Dneska se, kluci a holky, podíváme na ty nejlepší jídla na internetu. Konkrétně se podíváme na recepturu, na přípravu tady těch jídel, takže rozhodně tady to video sleduj až do konce a jdeme se na to vrhnout. Začínáme vodou, dámy a pánové, což je základ, hned tam je cukr, je tam hned máslo, samozřejmě cukr, nezdravý, ale všichni ho máme moc rádi. Mě zajímá, co vykouzlí tato osoba tady z toho, co zatím jakoby udělal za hmotu. Nedokážu vůbec popsat, co by to zhruba mělo být, jenom jsme mohli vidět ty ingredience, který tam dával. A to je zmrzlina. Počkej. To je zmrzlina. Neříkej, že to je zmrzlina, dámy a pánové, zmrzlinu bych si teďkon, aha, tak to asi nebude zmrzlina. Pokud to dal do oleje, pokud se nemýlím, vypadalo to jako olej, to nebude zmrzlina, co to je? Počkej, to je fakt, co to sakra je? To není zmrzlina ani náhodou, dámy a pánové, co to sakra je? To je strašně už od pohledu, úplně přeslazená věc. Já neříkám, že bych si to nedal, jo. Ale what? Jakože co? OK, vypadalo to docela dobře, já bych to upřímně asi risknul a něco takového bych si dal, ale nevím, jestli mi za to stojí ta příprava. Nicméně, pokud vy byste si teď dali něco sladkého, nebo cokoliv k jídlu, nebo prostě pokud máte rádi všeobecně jídlo, můžete u tady toho videa zanechat svůj palec nahoru a zanecháte tady 15 000 lajků. Já věřím, že to dáte, takže lajkujte, podpořte, buďte na sebe pyšný. Děkuju. Tentokrát asi nějaká zdravá sladká varianta banán. Dneska jsem měl takový hlad, že jsem dvakrát smil, dámy a pánové, banán. Dvakrát jsem si dal banán a to normálně banán nejím. Já vím, tohle je informace, bez který by nikdo z vás nemohl přežít. Nicméně, jak jsem říkal, že to bude něco zdravýho, protože tam je banán, tak to hned beru zpět, protože hned tady máme čokoládu. A to už si myslím, že je trošičku nezdravá varianta sladkého jídla, ale nikomu nemůžeme nic takovýhleho dávat za zlý, protože my sami jsme prostě hříšníci a dáváme si tady ty sladké dobroty. A lidi, co tady ty sradky, co tady ty sladké dobroty vyrábějí, si zasloužejí normálně zlatou medaili za to. Sice jsem kvůli ním tlustější, ale to vůbec nevadí. OK, máme tady nějaký pizza těsto, pokud se nemýlím. Vemeš si půlku z toho pizza těsta a co z toho vykouzlíš? To bude nějaká slaná rolka, něco takovýhleho. Nějaká slaná rolka, nějaký závin. Počkej, dáš to do formy na led? Do formy na led. Dobře. Mozzarella, pokud se nemýlím, mozzarella, takovej ten rajčatovej protlak, to zatím vypadá velmi dobře. Nevím, jestli ten špenát nebo co to bylo, bych si úplně dal. Nevypadalo to jako špenát, nevím, co to přesně bylo, vy jste to možná zaregistrovali, vy bystřejší. Já už tak bystrej nejsem, já už stárnu, já už jdu do důchodu, dámy a pánové, já už reznu pomalu. Ne, já jsem furt fresh, furt jsem mladý, já budu mladý do konce života. Je mi 21 a cítím si furt na 15. Jo, přesně tak, podle některých jsem furt nevyspěl a vůbec mi to nevadí. Vypadá to dobře, vypadalo to dobře, hlavně v té troubě a mňam, dámy a pánové. Tohle bych si dal, to vypadá mega dobře, ale máte to takový docela překvapení, protože nevíte, v jakém čtverečku je to, co si chcete zrovna dát, protože pokud v mém případě by tam byl ten špenát, tak já bych byl akorát naštvaný, že tam je ten špenát. Než bude tady to video pokračovat, chtěl bych vám opět představit sponzora tentokrát dnešního videa, kterým je opět Y-Food. Přesně tak. Kluci a holky, kdo by to čirou náhodou ještě nevěděl, tak Y-Food je plnohodnotná náhračka jídla, jako například večeře, oběda nebo snídaně. Úplně ve stručnosti, Y-Food je vhodný pro lidi, kteří si nestíhají vařit. Například já jsem zaneprázdněnej tvorbou videí, protože je to, jak všichni víme, strašně velká dřina. Ne, dobře, to přeháním. Ale občas je pro mě v poslední době pohodlnější vzít si jednu tady tu lahvičku a vypít jí, protože má to živiny, které potřebujete, nahradí to jedno hlavní jídlo a je to dobrý. Vyzkoušel jsem už úplně všechny příchutě, nejvíc mi ale chutná kokos a ledová káva. Aspoň teda myslím, že to je ledová káva. Jo, v ruce držím čokoládu, ale chutná mi ledová káva. Chybička se vbloudila. Ale kokos a ledová káva, to je úplně mua, za mě úplně nejlepší příchuť. V popise videa máte odkaz, kde si můžete sami objednat příchuť, která vám podle vás bude nejvíce chutnat. A jako u minulého videa, i dneska platí kód PORTY10, který když zadáte, dostanete slevu. Jo, a takový malý vzkaz pro Y-Food. Pošlete mi prosím ještě tu ledovou kávu a kokos. No nic, kluci a holky, jdeme se opět vrhnout na video. Pickle, máme tady kyselou okurku, o, taková kyselá okurka, malá, roztomilá. Uděláš do ní něco podobného, už jsem viděl, dámy a pánové. Je to možný, že jsem něco podobného viděl? Nevím, jestli tady v tom videu, ne, tady v tom videu rozhodně ne, nevím, jestli na mém kanále, ale nejspíš ne, to jsme neviděli, ale OK, kyselá okurka. Sýr. Zabalíš ten sýr ještě v šunce a dáš to do té okurky.
Nemělo by to být úplně, ne, nemělo by to být naopak, naopak by to bylo úplně stejně divný. Nechci tady házet na nikoho špínu, ale dle mýho názoru ten člověk, který tohle to vymyslel, nebude úplně dobrý kuchař, ale kdo ví, třeba je to dobrý, jo? Například, já nevím, na západě, nebo prostě ne na západě, v Ostravě, prostě kolem Ostravy, tak tam hodně se jedí kyselý okurky a tady to by třeba lidem chutnalo, ale mě osobně by tohle to asi úplně nechutnalo. Sami o sobě ty kyselý okurky mi prostě nic neříkají. Dal jsi to do friťáku na 3-2 minuty a máš to takovýhle rybí kyselo-okurkový prsty. Ještě to vypadá divně. Ještě já nevím, jestli by mi to chutnalo. Ta okurka by mi to asi extrémně kazila, dámy a pánové. Napište do komentářů vy, jestli máte rádi kyselý okurky, anebo máte radši nějakou takovou tu americkou klasiku, jako jsou hranolky, cibulový kroužky a tak dále. To já mám velice rád a je to na mě, doufám, vidět. Ne, nedoufám, to je to poslední, v co doufám. Co ale doufám na 100% je to, že se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na merch a můžete si tam pořídit například tady tu porty čapku, dámy a pánové, já ji na hlavě nenosím, protože je to zatím jediná, kterou tady mám a nechci ji ušpinit, takže mám ji tady takhle hezky schovanou, šetřím si ji tady na lepší nebo spíš horší časy, ale vy si můžete pořídit, nosit jak chcete a když si pořídíte, dámy a pánové, cokoliv z merče, budete patřit do naší silný opičí rodiny, znáte to. Máme tady opět banány. Dobře, nakrájíš si banány na tady ty plátky. Co s tím budeš dělat dál? Zatím to vypadá dobře, jo. Zatím je to docela zdravý a už bych u těch zdravých věcí asi skončil, protože jediný, co na tom je zdravý, je tak nějak jako banán, jo. Jinak, dámy a pánové, velký pozor, teď taková edukativní věc, to není reakce, tohle je edukativní content, protože se za prvý učíme, jak dělat nějaký dobroty, a za druhý, já vám teď řeknu informaci, která vám úplně odpálí hlavu. To, že je jídlo zdraví, neznamená, že je dietní a že po něm budete hubnout. Wow, právě jsem všem na tady tom kanále změnil život. Jak to tady furt komentuju, tak jsem ani nepostřehl, jaký byl výsledek. Výsledek vypadá docela fajně, jako upřímně, asi bych si to dal, jo. Na 90% bych si to dal takový originální buchtičky ve tvaru bábovky. Ale, nevím, úplně by se to asi rukama najedlo příjemně. Byli byste úplně špinaví. Hot dogy, cheddar a pokud se nemýlím, tohleto je listový sýr, teda sýr, listový těsto. Tohle znám, dámy a pánové, tohle to mi dělala mamka ještě nedávno, to dělá na nějaký oslavě, až na to, že tam není ten sýr, pokud se nemýlím, je tam jenom ten páreček, nebo je tam i ten sýr, ne, ten sýr tam není. Mami, pokud na tady to video koukáš, budeš muset změnit recept a dávat tam cheddar. Potatoes, neboli brambory, dámy a pánové, co budeš dělat s bramborama, uděláš šťouchaný brambory, to jsem vždycky dělal jako malé, mě nechutnali brambory, tak jsem si vždycky v takový tý omastkový, prostě v omastku, co vždycky byl u toho masa, tak jsem si to vždycky rozmačkal v tom, ty brambory, a měl jsem z toho takovou kašičku. Každopádně týpek tady z toho udělal nějaký těsto. Hezky to rozválí. Trochu se ti to trhá, kamaráde, jo? Já nejsem vyučený kuchař, ale ano, dobře, vypadá to. Vypadá to ve finále, dobře, ok, beru zpět. To budou nějaký brambory, to budou bramboráky. To jsou prostě brambora. Ne, to nejsou bramboráky, to budou nějaký krokety nebo něco. To budou nějaký krokety s obličejema. No jo, to jsou krásní smajlíci. To bych byl přesně já. To bych byl přesně já, dámy a pánové, když hraju jakoukoliv hru, u který se rageuje ten naštvaný smajlík. A nebo to, co to bylo teďko. Nádhera. Tolik možností tady máte. Normálně celý Instagram, teda celý Instagram, celý iPhone emoji seznam. Tam normálně můžete usmažit, dámy a pánové. O, nádhera. Něco takovýhle bych si, dámy a pánové, klidně dal někdy takových odpoledních hodinách, někde na nějaký tůře. Pokračujeme dál, máme tam penaut butter, burákový máslo, marshmallows, dámy a pánové, marshmallows a burákové máslo. A co z toho bude dobrého? Co z toho bude dobrého? Marshmallownový burákový máslo? Počkej, cereálie. Oh, tak to je hodně sladká kombinace. To je, dámy a pánové, takzvaná sladká bomba. Sladká bomba, dámy a pánové, nevypadá to úplně moc chutně. Hej, to musí být strašně moc sladký. Já vůbec neříkám, že to jakoby nemůže být dobrý. Jako na mě vypadá to, že já bych snět úplně každou sladkou prasárnu. Jednu dobu jsem si dokonce udělal místo cornflakeů nalámaný kinder tyčinky bueno a zalil jsem to mlíkem. A normálně jsem to jedl jako cornflaky. Ale tohle podle mě už bylo moc. Prostě to sleduji. Hromada čokolády a ještě to burákový máslo s tím marshmallownem. Jako určitě to může být dobrý, jo, neříkám nic, ale podle mě tak na cukrovku. Cheddar, bacon, tady ty slaný kombinace mám, dámy a pánové, velice rád, prosím, ať tam nejsou houby nebo okurka nebo něco, co to zkazí. Prosím, nech to takhle jednoduše a vytvoř z toho něco velmi lahodného, ok, uděláš z toho nějaký
slaný muffiny nebo něco. Já mám hodně rád prostě rozteklej sýr, krásně křupavou slaninku, proto mám rád, dámy a pánové, burgery. Burgery. A nebo burgery s hranolkama, to vypadá výborně. To vypadá výborně. Mně normálně docházejí slova, když to vidím. Jenom jsem chtěl říct, že mám rád hranolky, které jsou politý cheddarem a posypaný ještě takovým tím, takovou tou slaninkou křupavou. Je to úplně... Nicméně, kluci a holky, sorry za další vyrušení, ale na tady tom kanále nemá většina z vás, co tady ty videa sledují, odběr. Takže rozhodně tady zanech svůj odběr. Zkontroluj si, jestli čerou náhodou YouTube nezrušil. Pokud ten odběr máš, tak tam zanech i ten zvoneček a sleduj videa každý den v 15.00. Já vůbec jako nemám představu o tom, co bude tohle. Jako zatím mě to nějak neuchvátilo, na rozdíl od toho čeru s tou slaninou, co bylo předtím. Dobře, horký mlíko, vajíčka, všechno to tam naházej. Co to sakra může být? To je zase nějaký těsto, to zase budou nějaký, nevím, rolky, nebo co to sakra může být? Olej, dobře, teďkon to nakyne to těsto, pokud se nemýlím, ano, vypadá to, že nakynulo trošku, nebo vůbec možná. To bude nějaký slaný závin, nebo něco, jakoby štrůdl, akorát slaný, anebo může být taky sladký. Ne, ty děláš neděláš rohlíky, co sakra děláš? Co z toho děláš, švihadlo? Když si udělat oprátku, když se pověsit, nebo co jdeš dělat? Počkej, ty uděláš kornout z alobalu. Ne, počkej, co to je? Jo, děláš kornout, ale ne z alobalu. Ne, počkej, co to budou ty trdelníky, dámy a pánové. To je normálně trdelník. Sice ve tvaru kornoutu, ale to bude normálně po domácku udělaný trdelník. Je to z kořice, že ano? Že to je z kořice? Jestli je to z kořice, což asi je na 99%, doufám, že jo, doufám, že se teďko nestrapnil, tak je to, dámy a pánové, trdelník. Jasně, že to je trdelník. Dámy a pánové, je to český, že jo? Je trdelník český jídlo? Já si úplně nejsem, s čokoládou ještě uvnitř. Pane bože, lidi jsou takový prasata, ale já vám to nevyčítám, já to mám rád úplně stejně jako ty lidi, kteří to vymýšlej, pokud to mají teda ty lidi, kteří to vymýšlej, vůbec rádi, ale já to rád mám, jo? Dobře, ta zmrzlina už je moc, jo? Ta zmrzlina je už moc, i na mě, dámy a pánové, a já si myslím, o můj bože, to je fakt úplně přeslazený, to je moc i na mě, dámy a pánové, já si myslím, že tohle je všechno pro tady to video, pokud se vám líbilo a koukali jste až sem, tak vám velice moc děkuju, budu velice rád za váš palec nahoru, zanechte tady 15 000 lajků, abyste mi přivítali opět na tady té YouTube scéně, ano, dlouho jsem tady nebyl a když jo, tak velmi zřídka neaktivně, odpustíte mi, ale jak už jsem říkal v jednom z videí, měl jsem těžké období a ovládla mě lenost. Follow na Instagram, v popise videa máš odkaz na merch, když si ho objednáš, budeš patřit do naší silný opičí rodiny. Jsou tam například tady ty čepice, je tam nová Back to School, neboli zpátky do školy edice merče, kde jsou batohy a penály, takže objednávej. Nebo to bude všechno brzo vyprodaný a už na tebe nezbyde. A zkontroluj se, jestli tam opravdu ten zvoneček máš, protože jak už jsem říkal, YouTube ho prostě odebírá lidem. Jen tak prostě dáš odběr a YouTube ti ho prostě zruší, protože nevím proč. Ještě než tady to vypnete, mám pro vás tady ty dvě videa. Pokud jste je neviděli, tak se na ně rozhodně běžte hned teď podívat. Pokud jste je čirou náhodou viděli, tak se na ně klidně běžte podívat znova, jo? Myslím si, že vás třeba po druhém zhlídnutí budou bavit o něco víc, nebo ne? Dobře, tak ne, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím čus.